Ahoj lidi, Ahoj, jak je máte? jak se vede? Dneska bylo hezký počasí, ale prostě jsme nemohli moc to live streamovat, protože bylo moc teplo a nešlo to vůbec. A jak se sněl, Davide, ty dneska? Já jsem dneska u tebe vlastně nebyl, tak řekni Já no. měl dobře. No, koukal dneska na televizi celý den. Tak to jo, ale já ve středu budu v Praze až do konce prázdnin, takže budu muset být u svý přítelkyní a budu tam možná určitě natáčet videa. Dejte mi odběr nebo Nebo like nám like. dejte. Mě taky můžete dát odběr. Jinak odkaz na můj kanál bude v popisku Jo, a videa. můj taky odkaz bude v popisku. A jak A jsem. odkaz na facebookovou stránku my tam vám taky tam dáme. No. Máme ji nedávno, jakoby krátce založenou. Tak jo, Tak zatím tak čau. zatím ahoj.